A domluvili se asi tak, že ten otec s tím souhlasil a my jsme na jaře v 41. roce tento archiv... Otec s tím souhlasil, ale bába to nesměla vidět. No, to jistě, ale to je tak pro ty, kteří vidějí, jak to tam v té rodině chodilo. Ale archiv se tam schoval, přenesl se. Já mám dokumentaci o tom, obrázky, kde to bylo ukryto, kam se to dalo. Jenomže kamen úrazu byl ten, že po náletě 24. dubna, kdy zahynulo u svatého Jána asi 8 lidí a 6 německých vojáků, se pochopitelně lidé, kteří byli u toho svatého Jána, přestěhovali do sklepa u Nováku, bylo jich tam 35. Já jsem tam přišel o 10 dopoledne, protože tam byli příslušníci mé rodiny. A odcházel jsem odsud o 11:30 s Rašovskovým Mirkem, protože jsem bydlel v Lelkovicích a šli jsme tady Mezihořím a když jsme byli u toho, dneska je tam skládka smetí tam byla, tak přišel nálet nový. A při tom novém náletu ta budova Novákova a Vlčkova dostala přímý zásah. My, když jsme tam archiv dali, tak jsme ho dávali nad sklep, to už bylo na svahu do hory, jo? A tam byla, prostě kdo tam hospodařil, tak tam skládal buď to slámu, anebo tehdy, jak se říkalo, hrabanku, a tím se sklalo. Jsme to tam měli asi týden, tak jsme přišli na to, že to tam není v pořádku a začali jsme uvažovat o tom, že tento archiv zakopeme na Mlatě. No to, že v tom, když jdete od Křížka nahoru, tak doleva byly vrata a tam jsme v noci, ta čtveřice, o které mluvím, vykopali díru a do té díry, která byla 1,50 m hluboká, jsme ten archiv dali. No, mimo několika málo funkcionářů nikdo neviděl, kde Sokolský archiv je. A my, jak Poláček, tak Karel Novák, to byl švagr tady paní Novákové, já a ten Oldřich Odehnal byl jediný, který doma zůstal. My jsme byli všichni tři ročník 21 a byli jsme totálně nasazení do říše. Já jsem v únoru, v 45. roce utekl a byl jsem už ženatý v Lelkovicích. Kamen úrazu byl v jedné věci. To jsme tehdy, protože já jsem sem přišel už po válce v 46. roce, ale chodil jsem cvičit sem i do Sokola v Lelkovicích. Ten archiv byl, vybýval v pořádku, nebýt toho druhého náletu, protože ta bomba padla do bezprostřední blízkosti hnojníku a záchodu. No a ten obrovský trichtýř, který tam byl, se naplnil močůvkou a zatopil ten archiv. My jsme hned po válce ovšem ten archiv nevykopávali. Šli jsme ho vykopávat 17. května v 45. roce. To mimo mě už se vrátili z Reichu jak Karel Novák, tak i Poláček. No a s hrůzou jsme zjistili, když jsme to vykopali, že je to prakticky celý zatopený močůvkou, no a výkalama vším možným. Vydělal se ten, ta bedna se vydělala, přesunula se sem do Sokolovny a tady, tak jak byly topoly, tak na tom zatravněném prostranství se byla snaha zachránit, co se zachránit dá. Bohužel zbylo z toho jenom torzo, protože většina materiálu a dokumentace byla tak zničená, že se zachránit nedala. To, co je vydáno dneska ke stoletému výročí, ten archiv Vališe, ten byl jeden z těch, který se v troskách zachránil. A je to na něm patrno, protože já jsem ten originál viděl tehdy a viděl jsem ho, když se zpracovávala dokumentace.
No a zůstalo z toho několik málo věcí. Takže všechny debaty o tom, jak se teda s tím archivem zacházel a podobně, jsou liché, protože já mohu doložit v dokumentech všechno to, co tady vykládám. Nikdo nepředpokládal, a to jsme byli samozřejmě i my, že něco takového může nastat. Nastalo. Tak. Já bych vám, jestli bych mohl odpočít od toho archivu, protože vidím, že jste opravdu znalec. Já bych se chtěl zeptat, jak to bylo vlastně ze součinností dělnické tělovýchovné jednoty tady, To jsem chtěl říct. Tak pokud jde o ty věci, protože to nepostihuje materiál, tak situace je taková, ještě před okupací naší došlo ke sloučení DTJ se Sokolem. Proto také mezi těmi sokolskými funkcionáři, kteří byli voláni k výslechu, se objevuje jméno Tonda Kříž. To byl vedoucí funkcionář sociálně demokratické strany a DTJ. Takže pokud šlo o ty věci, je možné to taky dokumentovat, protože Župa Perštinská každoročně na jaře uspořádávala přespolní běh, kterého se zúčastnili jak členové, tak dorostenci. V tom 39. roce v Tišnově startovali za muže František Dvořák, bývalý sociální demokrat a DTAK, Arnoš Přikryl a Polda Mařa. Za dorost Lojza Kuba, Miloš Poláček, Božík Jebáček a já. Zase jsou od toho doklady, fotografie jsou o tom. Ten závod mužů vyhrál Franta Dvořák a závod dorostu vyhrál Lojza Kuba, který se mnou je jediný, který z těch lidí, o kterých mluvím, žije. Tak tolik jsem považoval za nutné o tom jako říct, a jinak ten dokumentační materiál předám vedoucím funkcionářům jako doklad toho, jak to ve skutečnosti bylo. To je všechno. Jinak ještě jednu věc mám. Budeme za týden mít státní svátek. A mezi těmi vzpomínkami, které jsou, je nutno se dotknout jedné věci. Jeden z legionářů, Vojta, byl v červnu v roce 1918 jako italský legionář a bývalý člen kuřínského Sokola popraven v Koneklianu v severní Itálii v povodí Piavy. Proč o tom mluvím? Pamětní disky, které byly umístěny na bývalém Národním výboře, byly odmontovány, když se budova prodala. Kde jsou dnes, nevím. Mluvil jsem o tom s Milošem Vitulou, který se náramně divil, že to tam není. Tak jsem mu říkal, jak to zjistí. Tak to zjistil a řekl, že je to v depozitáři na obci. A to si myslím, že není dostatečné a, jak se říká, důstojné, aby takovýto materiál byl vložen. Mimo toho Vojty, o kterém mluvím, byl druhým legionářem, který padl v Rusku, Popek, říkalo se tam u Kašiků. Kuřimáci staří ví, o koho jde. A v 19. roce kuřínský Sokol nechal zhotovit jednak v životní velikosti fotografie, které byly umístěny původně na bývalé radnici, tam, kde bývala knihovna, a po postavení Sokolovny byly v malém sále. A mimo těchto materiálů, které já jsem teď opravoval, tam byl ještě jeden dokument, který byl totálně zničený, a to bylo pamětní list, pokud šlo o toho legionáře Popka,
No a ten rám se teda opravil a opravu toho psaného, protože to podepsáno prvním prezidentem, T.G. Masarykem, tak se to sice v torzu zachovalo a bude to dáno Sokolu prostě k dispozici. To tehdy v 19. roce zpracoval známý královopolský fotograf Petrů. Takže pokud jde o tyto věci, bylo by dobře, aby se důstojně uložili a aby obec jako taková konečně něco udělala. Ten dům, kde se Vojta narodil, je vedle Michlova toho parkoviště, ten první dům 156. A když šel do války, bylo mu 26 let, když ho popravili, tak měl přes 30. Tak to je všechno.